Takže bude to 20 fotografií historických, které se vztahují právě k 30. a 40. letům. Tady vidíte spoustu chlapů v kloboukách. Je to oslava 28. října. Kloboučnictví tenkrát určitě mělo zlaté dno. Další záběr je z Konopické v Bajerově dvoře. Dnes už se tenhle starodávný zvyk, kde účinkoval tady i smradlavý kozel, nikde nepořádá, ale tenkrát lidé chtěli zapomenout na okupační strasti života. Pan Tůma, ten účinkoval s kolegy v té Konopické. Vystupoval v podobě kratochvílích, pozadí je obecná škola, dneska je tam dům s pečovatelskou službou. Další snímek bude skupina ochotníků. Třetí zleva nahoře je pan Černý Mlynář, otec Miloslava Černého, který řediteloval bývalému AZ Delta. V JZD pan Černý jezdil s traktorem a paní Černá ošetřovala telata. Takhle vypadal pomník před německou okupací. Když přišli Němci, museli legionáři ATG Masaryk pryč. Než jsou zase na svém místě, 27. října se tam objevily i přilby a snad tam někdy bude i tatíček Masaryk. Na obrázku jsou kluci vyučení Černému nějakému řemeslu v roce 1942. Všichni mají čepici a z fotky jde poznat, jak jsou o toho Černého řemesla umoumění. Teď bude nádraží. Bývalo pěkné a plné květin. Tenkrát se cestovalo jenom vlakem. Dnešní nádraží máme zanedbané. Ale na lokální trati, třeba z Ražic do Tábora, je to úplně jiné. Tam jsou kytičky, pořádek a většina výpravčích jsou hezké ženské. Tady na nádraží pracovalo 5 lidí. Byl tam přednosta stanice, paní, která prodávala tvrdé kartonové jízdenky a několik drážních dělníků. Zde vidíte starý lihovar ve dvoře. Vyráběli tam líh z brambor. Pod ním byl sklad jadrných krmiv, ale původně to bývala první čkinská synagoga. Jeden pán mi říkal, že v lihovaru měl to nejlepší životní zaměstnání. Byl tam přiožralej od rána do večera. Fotka čkinských hasičů. Jsou hubení, 22 z nich má fousy pod nosem a ani jeden se nesměje. Dnes jsou tlustější, málo, který má fousy a smáli by se na celé kolo. Za sklem, vidíte, za sklem byl schovaný pan Štýbler a jak krásně tu fotku oživil. Tady je záběr z hospody u Bečvářů u nádraží, pivo stálo málo, hospodě to žilo. Dneska máme jenom 3 hospody a když chce se turista v neděli najíst, musí do Vimperka nebo do Volině. Už jsou tady, 6. května 1945. Na záběru je tank značky Sherman. Jeli také menší tanky, kterým Němci říkali Ronsony, podle zapalovače. Byli na benzín a když dostali zásah, hořeli jako fakule. Mnoho amerických chlapců v nich našlo smrt. Kluk v čepici a pán v klobouku. Tady to vypadá, že jenom ti dva vítají Američany. Ale lidí tu bylo několik set. Válečná technika a tanky jeli skoro celý den. Na dalším obrázku je čkinský hasič, který okukuje auto a americké vojáky v helmách. Více jich mělo šátky nebo baseballové čepice. Čkyně byla první místo, kde Američani lidé vítali. V německém Vimperku byli všichni zalezlí. Ženýný tank, tady je mládež u něho a na něm, zastavil před košku chalupou. Popředí je slečna Tonička, která se pak po svatbě jmenovala Košková.
Na bohužel nekvalitní fotografii je skupina našich osvoboditelů před Čkýnským zámečkem. Ten uprostřed má přilbu na hlavě. Asi se bál, že by mu mohlo na ní spadnout květináč. A teď bude Václav Chlada. Ten přispěchal uličkou od synagogy a chtěl německému vojákovi vzít zbraň. Němec vystřelil a Chlada za 8 dní zemřel ve volínské nemocnici. Odražená kulka ještě zranila Václava Martana z Dolan, který měl v krku až do smrti. A tady je pohřeb chvaly Václava Chlady. Byli tam Američani, Česná stráž partizánská, byly tam ošetřovatelky a mnoho jiných. Chlada byl pochován na zdejším hřbitově, ale pak byl exhumován a uložen v jeho rodné obci Křeč na Pelhřimovsku. Tady američtí vojáci koukají na holčičky při Božím těle. Ty rozhazují květy při takzvaném troušení. Na 4 místech se pak zastavili a pomodlili. Snímek zachytil pěkně kontrast drsného válečnictví s něžným dětským původem. Tady napadl sníh a Američani se šikujou pryč odjezdu. Byli tady půl roku u nás a přestože některé dívky s nimi chodily, nenarodil se pak ani jeden černoušek.